to je výjimečný v mnoha směrech. Už co se týče promyšleného znovu uzavíratelného obalu nebo internetových stránek, na kterých se dozvíte spoustu zajímavých informací, krom toho, že si tam můžete samozřejmě objednat i maso, ať už originální maso hýr, nebo maso z celého světa. Jde tam na každém kousku jde vidět, že je to dělaný prostě od srdce. Dnešní sušený maso, který si dneska představíme, je od značky Maso Hýr a je výjimečný tím, že vychází z africké varianty, které se říká biltong, takže to není klasický sušený maso typu jerky. Je to malá rodinná firma, kterou vedou dva bratři, Ondřej a Jakub, která vznikla v roce 2010, kdy při studiích Ondra dostal nabídku odjet na 6 měsíců do jeho Africké republiky, kde se naučil maso dělat, a to variantu biltong. Když se maso objednáte, dostanete ho v takovýhle krásný krabice. Balení si můžete objednat 25-gramový nebo 50-gramový. Můžete je různě kombinovat do různých krabic, kde si můžete vybrat variantu jenom z chili nebo různý mix. Navíc jako asi na jediném e-shopu si můžete maso i předplatit na několik měsíců dopředu, kdy vám pak maso chodí každý měsíc. Můžete si zvolit zase více do variant. A když se objednáte předplatný třeba na rok, můžete si v průběhu roku tu variantu i změnit, stačí poslat mail a kluci vám pak budou posílat variantu, kterou si zvolíte. Takže můžete začít s chili, ale v průběhu roku si můžete zvolit třeba mix. Maso hýr neobsahuje žádný Ečka, jenom poctivý maso a troška koření. Je 100% přírodní, neobsahuje žádný dochucovadla ani umělý konzervanty a maso je bez cukru a bez lepku. Na stránkách se krom jiného dozvíte, že existuje spoustu druhů sušených mas, nejenom jerky, ale i biltong, z kterého vychází maso hýr, ale také třeba bastruma, která pochází z Dálného východu, nebo takzvaná bakva, která je hodně rozšířená v Asii, hlavně v Singapuru, a je to taková masová fašírka. Určitě se koukněte na jejich internetové stránky. Když si nic neobjednáte, dozvíte se tam spoustu zajímavých věcí, jako například kompletní postup, jak si maso usušit, včetně ingrediencí, které si můžete na stránce rovnou i objednat. Tak a jdeme ochutnat. Znovu uzavíratelný obal. Biltong je vlastně založený na tom, že se maso nakládá do octa. Takže cítíte tu chuť toho octa. V tomhle případě navíc chili. Ty chutě se vám pěkně mísí v puse. Kyselost toho octa, ostrost toho chili a chuť toho masa. To výborný, nejlepší sušený maso, co jsme zatím testovali. Jinak po střihu bude ještě jedna ochutnávka, kdy otestujeme klasický přírodní maso na vlastní dceři. Tak uvidíme, jaký bude chutnat. Děti nikdy nelžou. Co to máš? Máso a všechno to sežeru. Ty lumpice, tak si vem. Je tam. To dělali kluci. Ne. Je to dobrý? Ještě tohle. Ještě chceš? Tak si ještě vem. Už ještě to sním, tak už ten udal. Tak jo. Obal je pěkný, barevný, jednoduchý, logo, maso, jaký jste si objednali, příchuť, 100% přírodní, český výrobek. Zadu je složení, datum spotřeby, nutriční hodnoty. Vlastně na tohle 25-gramový balení je použito 100 gramů čistého masa. Znovu uzavíratelný sáček, parádní.
A maso vypadá zblízka. A maso zblízka vypadá takhle. Tohle je ta chili verze. Vidíte zase kousky koření přímo na mase. Krása. Na internetových stránkách, krom originálního masa hýr, můžete objednávat i maso z celého světa. Například anglický nebo francouzský biltong, estonský kančí jerky, anebo takovou libovku, jako je švédský jerky z losa, soba nebo jelena. V e-shopu nyní jako novinku můžete taky ochutnat netradiční chuť masa z hořčicí. A pro pořádný gurmány najdete v e-shopu novinku jelení maso, originál nebo z chili. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Je trošku jiný, zastavoval jsem na více místech, takže tam uvidíte víc lokací. Tak doufám, že se vám video bude líbit. Tak nám do popisku můžete napsat, jaký videa byste chtěli vidět příště. A my se vám budeme snažit to přání vyplnit. Dejte nám odběr, dejte nám like, koukněte na náš Instagram nebo Facebook a zase u příštího videa. Ahoj!